Čau lidi, takže konečně se umudřilo počasí, udělalo se krásně. Já už jsem dneska ráno se nemohl dočkat, protože když jsem se probudil, začalo svítit sluníčko, tak jsem si říkal, OK, dneska to konečně klapne. Dneska se to video prostě startovní natočí a bude se ten YouTube kanál konečně moc rozjet. Takže počasí nám přeje, pojďme tedy na to, co vlastně tady v tom videu vám chci říct a vlastně proč tohle video se točí. Jak jste se určitě na stránkách dočetli, tak se snažím rozjet YouTube kanál, kde vlastně najdete videa. Každý měsíc shrnutí s časopisem, co se vlastně podařilo, nepodařilo, jaký byly úspěchy, neúspěchy, co se třeba rozjelo dál za projekty, nebo jaký třeba projekt, jako mám rozjetý ten projekt Cruiser, tak jestli se tenhle ten projekt třeba nějak pohnul něčím dál. Potom najdete tam videa ze závodu. Když vlastně už na těch závodech jsem, fotím tam a takové věci, tak proč bych jako neudělal vždycky nějaký krátkej sestřih, když se to podaří samozřejmě. Plus na tomhle tom YouTube kanálu můžete ještě potom najít třeba nějaký jiný videa, když vlastně nebudou třeba závody, nebo prostě bude hodně času, tak samozřejmě videa třeba z mých jízd vlastně na kole, z výletů. A nebo třeba i mě napadlo, že bych tam mohl dávat, když třeba navštívím nějaký kadeřnický salon nebo třeba tetovací studio, tak vlastně strávit tam nějakou dobu, udělat třeba sestřih i z té práce těch lidí, kterou dělají, třeba to jsou tatéři nebo právě kadeřníci nebo kadeřnice, tak vlastně natočit ten průběh té jejich tvorby. Což si myslím, že by byl dobrý nápad, protože by to vlastně těm článkům, který tam na těch stránkách jsou, bylo dost oživený. Takže by to bylo, si myslím, určitě další plus. Takže tohle to budete moct na tom YouTube kanálu najít. Jo? Potom, co jsem ještě chtěl vám říct, že tenhle ten YouTube kanál, samozřejmě doufám, že se vám bude líbit a že ho budete prostě navštěvovat, jako navštěvujete stránky a tak. No a to je prostě asi tak všechno. No, no a jelikož teda už tady teďka sedím a je to tady prostě rozjetý, takže bych udělal třeba už v tomhle tom videu za tenhle ten měsíc shrnutí a vlastně pochlubil se vám, anebo se vám tady taky vyplakal na rameno, co se vlastně podařilo, nepodařilo. Takže s časopisem se určitě podařilo spoustu věcí. Co se týká závodů, tak mohli jste tenhle ten měsíc vlastně vidět dvoje, což teďka jsou, nebo byly dačice. A teďka vlastně pro vás připravuju článek na Downtown vlastně konečný závod vlastně z Rýdových sadů z Prahy, což se jelo vlastně teďka o víkendu. No tam ty závody byly v obojí, byly skvělý, jako v té Praze to bylo teda nařachaný od hlavy až k patě a bylo to prostě fakt jako dobrý. Spousta skoků tam bylo, měli tam prostě tu trať výborně vymyšlenou, prostředí bylo skvělý. Myslím si, že vůbec kompletně to bylo super. Tak co se týká závodu, tak asi takhle. Co se týká časopisu, jako samotného, co vždycky vychází kolem toho 25. tak vlastně tyhle ty témata pozbírat do časopisu nebylo zas tak složitý. Celkem se to vlastně všechno vylezlo prostě, na povrch samo, protože když jsem někam jel, tak jsem vždycky prostě něco nafotil, jo, a vždycky to bylo při cestách někde, takže to bylo naprosto skvělý, jako a vůbec jsem s tím neměl ten na ten měsíc žádnou skoro práci, pak to bylo výborný. Co se týká samolepek, tak samolepky se prodávaly, prodávat se budou a já si myslím, že za tenhle měsíc můžu být jedině spokojený, protože fakt makal jsem, hlavně byl jsem indisponován, protože měl jsem rozbitý kolo, takže jsem nemohl ani jezdit na kole, takže byla opravdu spousta času, takže jsem věnoval tomu kšeftu prostě teďka nějaký ten čas, který k tomu byl potřeba. No a jo, určitě neslo to své ovoce, takže co se týče této stránky, jsem taky spokojený. Když vezmu, já nevím, jo, prostě další jiný články, které na stránkách byly, já myslím, že jsem jako taky spokojený, že se prostě, co se podařilo, to se podařilo a nemůžu říct prostě za ten měsíc nic špatně, že by tam prostě bylo něco zlýho, nebo že by mi třeba, já nevím, někdo někde něco prováděl a tak, jo. Takže já myslím, že za ten měsíc prostě můžu dát jedině palec nahoru, a každopádně prostě pochválit sebe, pochválit vás, že jste mě pomohli a já doufám, že to, že jste mě pomohli, že vám to nevadí, že vlastně stránky, které jste uviděli nebo na ně koukáte, nebo i ten Facebook, že se vám to líbí. No a to je asi tak všechno, takže mějte se bajkuláci, čau, dál mi věřte, držte mi palce
A já pro vás budu bojovat a třeba zase za měsíc u videa. Ahoj.